trying to catch me some little jokes or something. Nigga, that watch is nice, that's what you want from me. That chain is nice, that's what you want from me. Your earrings is nice, that's what you want from me. Sus. Ah, nazdar, nazdar. Jak chceš? No, hele, slyšel jsem, že prej letíš na Havaj. Jo, letím. Ale, taky napadá, nechtěl bys letět taky? Jo, proč jo? Ale měl bys lítat se svýma vrstevníkama, kámošema, který na tebe myslej. No, hele, já žádný kámoše nemám. Sám těma, s kterým já jsem se dřív bavil, to byli takový parchanti všichni. Brali mi peníze, háme mi, vůbec mi nepomáhali, když jsem potřeboval. No, bylo to strašný. Jenže ty jsi fakt jediný kámoš, který ho mám. Který mu věřím a který mi věří taky. Proto si přeju, aby si já taky. No, ale je to fakt dojelo. Víš, popravdě, ty jsi můj taky kámoš, jediný. Taky jsem měl takový trapný kámoše. Pořád mi ubližovali a brali mi ovladač od televize. Jo, to znám. Pak si nemůžu koukat na svý oblíbený pořady. Jo, to je strašný. Tak poletíš? Jo, na to se spolehni. Ty krávo, to je pohodička, to je pohoda. Voda krásně, krásná, úplná, hezká na dotek, píseček krásně jemnej, sluníčko hřeje, jsem s tou úplně hnědá čokoláda. Čus, jistil jsem něco závažného. Jistil jsem, kdo ti zabalil barák. Byli to ty teploušové, co ti chtěli opíchat, ale ty jsi zdrhnul. Takže hele, vymyslel jsem plán. Je to sice jaký blbej plán, ale klidně můžeš navrhnout vlastní, jestli chceš. Ne, jen říkej vlastní, jen se pochlup. No hele, takže jsem vymyslel. Nevím jak to říct, protože je to strašně složitý. No prostě hele, prostě tam přijdem a zabijem je. Jo, to je dobrý plán. No taky si myslím. Ale teď mi můžeš říct, co bylo v tom batohu. No já nevím, to je takový tajný, no tak dobře, no prostě já nevím prát, no tak jsem si do toho dal špinavý pět věci, aby mi to ten chlap vypral, on už to takhle dělá celý život, ale nesmíš se prosím, jo, no tak ne, no dobře. Pane bože, no posledně na mýhle záda, ty krávo, ty nevíš prát, ty vole. No ještě řekni, že ty jo. No ne. Jo, no tak vidíš, čemu se směješ. No, to je pravda. Tak, sorry. O, dobrý kámo. Kurva, tady nejsou. Myslel jsem, že budou tady na svém oblíbeném stanovišti se tady píchat. Nikoho jsem naštěstí neviděl. No tak pojď, pojedem. Někam jinam. Zkusíme se tady prozkoumat pořádně. Jo, jasný, dobrý pán. Takže ty tu zůstaneš, jasný? Budeš se hlídat auto a to nikdo nekradne. Jo, neboj. Ty vole, tady nikdo není, kurva. Jeste, píči. Taky nic. Kurva už. Ej, král. Což? To je ten jeden transesu. Počkej, už. To co,
Kde je další? Kde je další? Hej, zabil jsem jednoho. Sakra! Doktore! Ne! Vstávej, kurvo! Nenechajme mě tu samotného! Kurvo, slyšíš? To piči, staň! Já se pomstím. Já se vrátím. A se mnou, Izáku. Protože já jsem spravedlnost. Počkej, tady mi smrdí zasraný teplý. Gejové, vole. A ty čukujna. A ty heče jenom mě. Sakra, jsi to úplně jako Walker Texas Ranger. Kurva, říkal, ani nestřelí na mě, budu vyrávět jako emmental. Au, to škrábe. Čekej, ty čukuje. Kurva, jenom.